Zdravím vás, lidičkové. Dneska výjimečně takto. Ve svátečném dneska. A s takovým malým přípitkem dávám si dneska, dostal jsem, tak si dávám Che Guevaru, což je asi tak trošku možná i symbolické. No a proč si dávám? Protože dneska nebudu mluvit o politice, ani se o politice nebavím už dneska, ani o nějakých hajzlích v politice, prostě nic. Dneska si prostě užiju můj den. Už se to profláklo, tak co už nadělám. Že jo. Takže je 27. února, což znamená, že dnes v 14:30 ráno jsem se narodil před 9 a 50 lety. No trošku jsem si malé umbral. Je to strašná představa, že za rok už to bude 60. No ale co. Takže dneska trošku slavím. A protože ráno, dneska když jsem přišel na internet se podívat, tak samozřejmě stovky gratulací ze všech stran, či už mailu, nebo zprávy na Facebooku a podobně. A musíte uznat, že je vás strašně moc a prostě to nejde stíhat odpovídat každému, což by bylo slušné, ale nejde to, není to v mých možnostech. Bych tu musel sedět asi do rána, abych každému odpověděl. A no, je toho moc. Za ty roky, co už jsem jakž tak nějak aktivní, na ty roky se vás nazbíralo. Buď nějakých těch fanoušků, nebo těch, co se mnou souzní, nebo prostě souhlasí, mají stejné názory, jsme na stejné vlně. Jsou vás tisíce a tisíce a prostě stovky a stovky lidí už mi gratulovalo různými cestami. Prostě nejde to na všecko reagovat. Ale jsem za vás rád, protože lidi, kteří mě gratulují, znamená, že ti lidi jsou stejného smýšlení, jsou na stejné vlně a hlavně jsou to lidi, kteří ještě přemýšlejí jako normální lidi. Čili jste to vy. A já jsem za vás rád. Takže vám děkuju všem. Děkuju za vaše gratulace a vůbec děkuju za to, že jste. A já vím, že těch lidí ještě hodně, kteří ještě přemýšlejí normálním rozumem. Bohužel těch, co nepřemýšlí, ve skutečnosti, já věřím, že jich je menšina, ale bohužel jsou hlučnější, takže vytvářejí dojem, že je jich většina. Ale na to teď prdím. Já jsem chtěl jen poděkovat všem vám, lidičkové, za ty gratulace, za přání. S vámi si připít Che Guevara, dobrý. S vámi si připít aspoň takto virtuálně si ťuknout s váma a budeme si přát, aby jsme se takto sešli všichni i za další rok, i za 10, za 20 let a aby už jsme se konečně dočkali nějaké normální společnosti. Řeknu vám k tomu jeden příběh, který se mi stal dneska. O to se musím s váma podělit, i když je to takové moje spíš soukromé, ale
musím se s váma o to podělit. Každému se stane občas určitě, že máte nějaký živý sen v noci, až vás to vzbudí. Občas já to mývám a mývám to dost často, nějaké ty sny, ale většinou jsou to takové sny, takové ty drsňácké, že prostě se spotím a vzbudím se v hrůze. Dneska jsem měl sen. Zdálo se mi s mojí mámou, která nás opustila už v roce 2010. Už od roku 2010 se dívá na tento sprasený svět z nebe a věřím tomu, že když to vidí, tak nad tím vším pláče, co se tu děje. Měl jsem takový sen. Já jsem ji viděl někde na nějaké dost vysoké věži, na nějaké jakoby rozhledně nebo něčem takovém. Tak tam s někým stála, tak jsem na ní začal křičet, aby mě viděla. Několikrát jsem zařval, zakřičel, až si mě všimla. Jen se usmála a zamávala mi na pozdrav. Bylo to fakt hodně živé, intenzivní. Bohužel jsem se vzbudil potom. A jen tak mimochodem, když už jsem se vzbudil, stál jsem, rozsvítil, podíval se. Bylo asi něco po druhé hodině v noci, 2:45 nebo tak nějak. A jak jsem říkal, já jsem se narodil v 2:30. Takže toto byl jeden z těch snů, kdy člověk chce znova usnout, aby ten sen pokračoval. Ale co to říká, že prostě najednou se mi takovýto sen zdal zrovna v tu hodinu, když jsem se narodil. Já tomu věřím tomu už dlouho, že jsou věci mezi nebem a zemí. Jsou a ne, že ne. Je to pravdivý příběh. Nic jsem si nevymyslel. A tak mě to ráno, když jsem se vzbudil a jsem si na to vzpomenul, tak mě to i potěšilo celkem. Že si ta prostě, ta moje máma přišla z toho nebíčka za mnou, aby mě pozdravila, zamávala mi a zavzpomínala asi na to, jak jsem se narodil. Takže za to jí patří dík. A co k tomu říct? Vidičkové, pustím vám jednu písničku, jenom takovou v mém duchu. A trošku budu slavit maličko. Ne moc. Jen tak maličko, symbolicky. Takže lidičkové, ještě jednou vám děkuju a však vy víte. Držte se a zdůř. Na vaše. Dobrý Che Guevara. Andílku můj, dokud jdem spolu tmou, tou cestou trnitou nepoletuj. Potrháš si peří, kdo mě pak ustráží, tak při mě stůj. Zpátky se ohlížíš na vlastní starý kříž, tak si jen ublížíš, tak nepoletuj. Chytil ses do sítí,
soumraku, v soužití, než hvězdy zasvítí andílku můj. Andílku můj. Výšiny jsou zrádné, ať mi neupadneš, kráčej tu vedle mě, na zemi stůj. Lítáš si v temné tmě, vzdálený ode mě, křídla máš jak ve sně, tak je opatruj. V podivné poloze chceš létat k obloze, se závažím na noze, tak ho vizuj. Stojím ti u dveří, mám jen křídla kačeří a kaktusy k večeři. Andílku